Takže čau, ahoj, dneska tady máme unboxing Kingsongu S22 Pro. Jdeme na to. Ještě po vzoru, já jsem viděl unboxing Pavla Svobody, takže mě napadlo taky si vzít tu podprdu. Jo, takže taková podprda, aby vlastně bylo vidět na ruce. Takže asi dobrý nápad, no. Takže kopíruju podle Pavla a proto taky dávám do popisku odkaz na jeho kanál. Mě by to asi prostě nenapadlo, no. Ale šikovný. Takže jdeme na to. Takže přišlo to v pátek, myslím. Jdeme na to. Tak je to pročko. Už jakoby ta s těma slajdama, s těma lepšíma slajdama, těma posuvníkama, kde by neměly být jenom ty gumy, nebo jak to bylo předtím řešený. Tak, a co tady máme? No to dám takhle to otočím. Tak, čau Belmondo, no, pašák. Takže, manuál, klasika. Tady to je vlastně manuál na to odpružení čistý, dobrý. Pak tady máme vyloženě kecací instrukce. To jo, bezpečnostní nějaký, hustý, chrániče, helma, no, to asi číst teďka nebudem, jde vyloženě o to vybalit. Chrániče, který jsem na té klasice předtím vůbec nepoužil, já nevím, jestli to třeba bude vidět tady, ale tak přinesu tu i sem. To jsou ty originály, který teďka nově mají od nich nalepený sucháče. Tady už je vlastně nalepený, nevím, jestli je to vidět, jo. Takže tady už je nalepený vodní sucháč. Nevím, jak to bude držet, jak moc dobře to lepěj, jestli nebude potřeba to nejdřív sundat a podlepit, jak to dělám skoro vždycky s chemoprenem. Ale já jsem je vlastně u té S20, u té první vlastně verze ani nepoužil, ale možná to zkusím jenom prostě pocitově. Takže tam jsou vlastně ty pedy, které už jsou podlepený. Tady taky všechno nalepený. Tak. Ty jakoby křidílka, nebo prostě co to je, co se dává ze zadu z té baterie, aby se prodloužila ta plocha vlastně. Já nevím, jestli to mám dávat tady dopředu, tyjo, anebo. A takhle je to, že jo. To je to žebrovaný, co se nalepuje pak, že to prodlužuje tu část. Takže taky, tady už to má vlastně to chlupatý. No, nalepený, to dřív nebylo. Další část vlastně, to jsou taky ty prodlužovací z baterie. Tam to možná bude někde na tom návodu, to se přilepí a prodlouží to tu styčnou plochu na ty pedy. No. Tak dál, nabíječka, jasný. Kolikítka tam je teda, co tam máme, 126 V a 5 A, takže 5 A. Máme kysem, který. No, tady už nic není, tady je jenom prostě, prázdný, už jenom výplň, dobrý, no, a teď už je tady. Ty, jak já to vyndám z toho, ty. Já to asi nevytáhnu. Čkej, ty vole. Já to zkusím vzít za tu pružinu. Jo, teď mi tohle vyjelo, ty krása. No, to je mrtvej tak, vole. Ty vole. No, ty brde. No ty kráso. Jo, ono to na tomhle záběru nebude vidět, tyjo. Tak já musím popojet dál. Čekaj, ale tohle dáme pryč. A zkusím couvnout. Jo. To je také pěkně obalený. Prohlídneme, dáme pryč tady tu folii.
A já si to možná přendám níž tohle. Moment. No. Dáme to jinčí. Já si vás takhle přendám. Nevím, jestli to půjde. Belmíku, jdi na místo. Šikovnej. Takhle. No, to je dobrý ten mikrofon, nech to tam být, prosím tě. Tak co? To bude asi lepší, co? Takhle. Hej, no jo. Paráda. Tak jo, tak takhle je teda balená tou freškou. Zkusíme teda dát pryč tady ten bazmek. Jsem si do toho cvenku, ale nevím, jestli to nahrává. Velmi kudí místo. No, hodnej. Tak, pedály. Jo. Ukáž. Pedály jsou, myslím, stejný, i když někdo říkal, že je tam mírná změna, ale já teď nevím, která. Možná to uchycení s tou osou, že je jiný. Teď si nejsem jistý. Takže klasická pružina. S tím, že tady by měla být ta tuší, to znamená kolem váhy jezdce 80-90 kg. Teď si nejsem jistý. Jestli kecám, tak mi to napište do komentáře, nakolik je ta originální. Ale myslím si, že jo. Já jsem ani neměnil tu na té S20. No a teď se teda podívat, jestli je vidět nějak vevnitř ty pojezdy, jestli jsou tam ty slidy. Já to tam asi nevidím. Počkej, já to zkusím takhle. Jo. Tyve, to se vrací hezky. Jakože fakt to nikde necítím, že by to drhlo. A vrací se teda opoznání líp, než ta první, ta verze. Ale tak jako to je jenom teďka, že je to rozbalený, takže... No, co k tomu ještě říct? To je jenom prostě rozbalení, to asi k tomu víc ani říct nejde, no. Tady je sériový číslo, se pak můžu podívat přesně o jaký typ a verze té dávky jde. No, jinak nabíječka, pedy, pak jestli budu, že jo, něco montovat, nebo jak tam budu přidělávat ty boční, jak tomu říkám, ty křidílka červený, tak to si jako můžem ukázat, ale to se prostě nalepí jenom na tu baterku. Prodlouží se ta část a na to se nalepí ty originální pedy, ale to nevím, jestli tam fakt budu dávat. Jinak klasická, že jo, ten stojánek. Čekej. Já to zkusím ještě sklopit trošku. Čekej. Se mi nebude vidět do ksichtu, ale můj ksicht není asi úplně důležitý. Jo, teď je to lepší. Jo, takže vzadu to má ten stojánek, to je super prostě na odložení. Já, prostě je to praktický, no, nemusíš to upírat, že jo, o zeď, nebo někdy se ti to nekutálí a prostě to překlopíš vzadu a drží. No. Takhle z boku. Praktická prostě blbost, ale prostě potěší to. No, jinak všechno je asi při starým. Tady je, že jsou ty vyklápěcí světla, že se to takhle dá ten sklon v obou. Oni stejně myslím, že jako budou osilňovat. Nevím, jak moc, ale
myslím si, že se na to nadává. Tak, rovnou sedačka nebo prostě sedlo je tady. To je myslím jenom nalepený na, nevím jestli na obou strance. Asi jo. Že by to tam bylo takhle napevno. Ne, je to na sucháči. Jo, je to na sucháči, ale ten sucháč, který je přilepený vlastně na tý červený, na tom červeném plastu, tak jde dolů. Takže sucháč takhle. Čekaj, jo. Jo, teď už je to tady dole. Tak to musím chytit. Jo, ono to drží, jo. Jo, oni tam totiž už takhle, to tam taky nebylo dřív. Oni tam už nalepili ten sucháč, který moc nedrží, no. Dali to, že jo, na ten červený plast, je to teda hezky vystřížený aspoň, že to má ten tvar a nemusí se s tím, že jo, vyřezávat, ale nedrží to, tak ale zase sedačku, že jo, nebudeš sundovat, takže ten protikus, že ho má taky, to má na sobě nalepený. Nevím, proč bych měl sedačku, že ho sundovat. Sedačku asi tam prostě necháš a je tam. A jelikož si na to kecneš, že ho zadkem, tak to zatěžkáš a už se to asi nehne. Takže proč ne? No. Prostě to tam plácneš a máš to i se sedačkou. No, tak si tu mi vidět není, ale teď je důležitější jedna kulka, že? No, i nalepený, že jo, celý ten bateriový box je polepený sucháčem, takže to taky nemusíš asi řešit, ale vidím tady problém, že kdybych nechtěl, což asi nebudu chtít používat jejich originály, tak se vlastně dá pryč tady ten červený plast a o problém to asi není. Takže když ho dám pryč, že jo, tak budu chtít využít i tu plochu tady se sucháčem a doříznu si tady další část sucháče, aby mi tam drželi třeba grizláci nebo prostě co mám v zásobě nebo vyzkoušený. Jo. Takže nejdřív možná jenom pro pocit zkusím jak se chovají ty originály, ale pak si myslím, že to sundám a vyhodím to a dolepím si ten chybějící část dalším sucháčem, abych tu plochu měl co největší a dám si tam třeba grizzlu. Tady koukám, budu to muset asi fakt projít, protože tady vidím už ošverkaný šroub. Tady je to ošverkaný, tak jestli je to vůbec pořádně dotažený. A tady vidím, že není vůbec dotažený. Tady není dotažený šroub úplně do konce, jak má být. A nevím, jestli to bude vidět. Já to možná dám tady vlastně. To možná bude vidět z toho hrudníku. Tak nevím, jestli se tam mám takhle přiblížit, ale tady je vidět, že jo, že čumí. Není dotažená ta hlavička. To já budu muset asi všechno projít a pořádně zkontrolovat a dotáhnout, jestli je všechno v cajku. No, no tak to je asi všecko, no. K rozbalovačce neboli unboxingu. Nevím, co víc říct, no. Hlavně zkusím nafoukat pneumatiku. Nějak možná nastavit tlumič, jak moc to půjde vůbec nastavit, jak moc půjde regulovat a vyrazit ven. Tak nevím, kdyby tě něco napadlo, tak se zeptej se do komentáře, když budu vědět, odpovím. Jestli neodebíráš, tak odebírej, já si budu dělat víc těch videí, tak možná některý budou i přínosný. No a
A to je všecko. A jak to ještě říkají, že like, odběr, já nevím co všecko, na všechno poklikej, co jde. Udělej Luky mu radost a zatím čus. Ještě mě teda napadlo, teď natáčím jenom z GoPročka, tak nevím jak ten zvuk, ale vlastně ukázat update, kde se vlastně aktualizuje firmware. Takže jsem to připojil do nabíječky přes jejich aplikaci. Je tady vlastně možnost přes to ozubené kolečko. Já nevím, jak to bude slyšet, no, ale natáčím na telefon, tak to teď nemůžu ukázat. A tady je vlastně položka firmware update. A je tady vyloženě jako stroj a pak BMS vyrovnávací asi při nabíjení. Takže teďka software vyloženě jednokolky. Zkusíme dát update. Jasný. A nevím, jak dlouho to bude trvat. Protože to by byla nuda, že ho sledovat nějak jako... Koukám, že asi dlouho. Takže změnil se i vlastně ten display jednokolky, kde ukazuje procenta. Tak pomyslím teda. Jo. Sice zpožděně, ale ukazuje. Jo. Takže já tady mám 4%. 5 už. Ona tady vidí. No, to je jedno, že jo. Ale prostě jenom chtěl jsem ukázat ještě aspoň aktualizaci. Takže já to tady střihnu a pak si jenom třeba můžeme ukázat aktualizaci toho BMS. No hele, to je vtipný, ne? Jak teďka čučím na ten display, tak tady. Já nevím, jestli to bude vidět, já se zkusím takhle hodně přiblížit. Ale, jo, to asi moc vidět není, ale jsou tam normálně otisky od týpka, nebo já nevím, kdo to montuje, jestli jakoby ženský, ale je tam od teplovodný pasty, jo, jak ona vlastně tady, že jo, pod tím je teplovodná pasta. Asi měl omatlaný prsty, kdo kompletoval tu jednokolku a otisk si prsty tady ze spod, ono to nejde očistit. Obtisk mi prsty zevnitř toho displeje, takže ani nevím, jestli se mi to bude chtít rozebírat. On to normálně vidět není, jo, ale já jsem prostě občas pintlich na některé věci. A tak tohle to mě pobavilo. Takže já tam mám normálně otisk montéra, který to dával dokupy. Tak aktualizace softwaru proběhla. Já jsem i mezi tím sundal ten kryt, abych se dostal na ten šroubek. Tady ten byl vlastně povolený. Takže jsem ho normálně utáhl. Nevím proč nebyl jako utažený. Jestli to dělá stroj na nějaký moment a šlo to hůř a on toho momentu dosáhnul dřív, nevím. Nevím proč to prostě nebylo dotažený, jestli by to dělal člověk, tak přeci prostě vidí, že to není dotažený, že jo. Tak sváně. Nevím, jestli jako víte, jak to montujou a jak se to mohlo stát, tak sváně dejte vědět do komentáře, ale já jsem pracoval v jedné fabrice, kde se montoval jako vlastně automotiv a to se nemohlo vlastně stát, no, aby se něco nedotáhlo, ale tohle to, že jo, asi trošku nižší level než automotiv. No, takže jedeme dál. Já nevím, jestli je to vidět a hlavně slyšet, protože tady hučí ta nabíječka, ale to zve, nebo funí to jako kráva. Tak zkusíme dál, takže ozubený kolečko a tady je firmware update, jasný, už to nenabízí a BMS, teď to teda hlásí nějakou chybu, zkusíme znova. Nevím. Tak to je dobrý. Já nevím, možná vypnout a zapnout. Tak moment. Tak to zastavíme a já zkusím přijít, čím to je.
Tak se mi to zatím nepovedlo aktualizovat BMS, ale vyčetl jsem někde, že by měla být více jak z poloviny nabitá baterka, což teď vlastně není. Je nabitá sotva z půlky, nebo byla nabitá sotva z půlky. Tak já to pak zkusím a když tak jenom dopíšu do komentáře, jak to dopadlo, ale asi to bude ono. No. Tak tohle to je fakt konec. Zatím čus a snad se to povede.